Na Hokejka TV jste po druhé v letošní sezóně mohli nahlédnout do DHL juniorské extraligy. V přímém přenosu jste mohli vidět souboj lídra tabulky, tedy Plzně, s pátým Hradcem Králové. Za mikrofonem si komentátorskou premiéru odbyl trenér plzeňského Ačka Ladislav Čihák, kterému většina plzeňských hráčů prošla pod rukama. Teď zrovna koukám na Petra Ereta, už jsem tam viděl, jak se mu nechtělo do bloku, potom na mantinelu vyhazoval puk na vlastního beka, že to jsou samozřejmě chyby, ale asi to v tuto chvíli k tomu věku prostě patří. No. Zajímavé věci se začaly dít až ve druhé třetině. V jejím úvodu jeden z nejzkušenějších hráčů Hradce Jaroslav Dvořák vyrobil chybu před vlastní brankou. Jeho zaváhání potrestal Marek Rubner, který už pravidelně sbírá starty za plzeňské Ačko. Tým plzeňský opravdu má velkou sílu a i když nejsou kompletní, tak opravdu ta kvalita je vidět. Stejný hráč ve 32. minutě po nádherné kombinaci s Filipem Přikrylem zvýšil vedení Západu Čechů na 2-0. V letošních zápasech proti Hradci dal Marek Rubner celkově už svůj čtvrtý gól. Tady je Rubner, Přikryl a Rubner dává druhý gól v tomhle zápase. Nejen plzeňský, ale i svůj. Tohle byla nádherná plzeňská akce. To je určitě zajímavý, no. Úplně nevím, jestli je to nějaký můj oblíbený soupeř, ale když to tam takhle padá, je to hezký, no. Já jsem držel prvním gólu, chytil první střelu, ale blbě se to odrazilo přímo na hokejku hráče. Já jsem reagoval špatně. Druhý gól byl backendová přihrávka do prázdné brány, ale když jsme přišli do kabiny po druhý třetině, tak jsme říkali, že furt můžeme vyhrát, že tým na to máme, že můžeme zabojovat. Ve třetí třetině Plzeň mohla rozhodnout. Petr Eret a Jan Matyášek ale v samostatných nájezdech proti Danielu Dvořákovi, který hájil branku Hradce, neuspěli. S Matyáškem se znám dlouho, už od 16, takže toho už trošku mám nakoukanýho. A co se týče těch ostatních nájezdů, tak musím si hlídat každou sklinku, což mezi rohy je hodně oblíbený nájezd, takže jsem se to snažil hlídat hlavně tam. Ale jinak jsem předem nevěděl, co budu dělat. Golman tedy Východočechy podržel a to je nakoplo. Předvedli neuvěřitelný závěr. Je to velká škoda, no. Měli jsme to výborně rozehraný a škoda toho závěru nepovedenýho. No. Při vylepšené powerplay na trestné lavici totiž seděl za faul v útočném pásmu Josef Roubal. Nejprve v 59. minutě snížili. My jsme dodali pokyn hlavně tu buli, začít a opravdu potom kluci dobře blokovali, takže ti naši obránci měli dostatek času to zpracovat a i si připravit tu střelu tak, aby to končilo vítězně a nakonec se to povedlo, takže jsme za to, jak jsem říkal, už opravdu si to ceníme. Za další minutku už při klasické powerplay pak vyrovnali. Znovu David Chalupa. Nahazuje před branku, ještě dorážka a je tady vyrovnání na 2-2. V obou případech se střelecky prosadil Filip Jirásek. Druhý gól dal pouhých 18 vteřin před koncem třetí třetiny a vynutil si prodloužení. Když to zkrátím úplně, tak jsme ho ztratili neproměněnýma šance ve třetí třetině a absolutně nesmyslnýma faulama a nedisciplinovaností, kdy jsme faulovali v zónách, kde to prostě jako je vyloučený, no, pokud chceme uspět. I v prodloužení domácí zbytečně faulovali v útočném pásmu. Za podražení odešel na trestnou lavici Jakub Sisel a v následné přesilové hře dokončil famózní obrat Tomáš Kinčl. Skoroval 38 vteřin před koncem prodloužení. Asistenci si připsal Filip Jirásek, který byl tedy u všech tří hradeckých gólů. Mohli jsme tam odskočit na 3-4-0, asi bylo po zápase, no. A ty fauly, no. Bylo to hodně zbytečný, no. Některý v tom útočném pásmu a stálo nás to síly a bohužel Hradec nám to vyrovnal. Junioři Mountfieldu oplatili Plzni porážku z úvodního vzájemného zápasu. Lídra tabulky udolali 3-2 v prodloužení. Díky a velká gratulace. O první místo po základní části tedy Plzeň ještě bude muset zabojovat v posledním kole. V letošní sezóně nám nastoupilo 8 hráčů juniorů v extralize, což je úžasný a jsme na to hrdí. Takže uvidíme, jak se tam udrží a jakou budou mít roli. Já když jsem naposledy mluvil s Martinem Strakou, tak on řekl krásnou věc, která mě strašně zaujala. A on říkal, že je poměrně jednoduchý se v Plzni do A týmu dostat, ale je strašně těžký se tam udržet. Takže já budu zvědavý samozřejmě na to, jak se těm klukům bude dařit, a to se nebaví o měsíce, ale spíš o příští sezóně. A taky jsem samozřejmě zvědavý, jak silný tým jsme schopný postavit na playoff. Západočeši ale letos vládnou českému hokeji.
Seniorský tým vede Tip Sport Extraligu, junioři DHL Extraligu juniorů. Starší dorost je v tabulce druhý za Salzburkem a mladší dorost také vede tabulku. V čem je tedy kouzlo současného plzeňského hokeje? To asi úplně přesně nejde definovat. Je pravda, že už tady byla otázka, jestli Martin na něco tlačí. Martin tlačí samozřejmě, tlačí na to, aby se s hráčema dobře pracovalo a tlačí nějakým způsobem na trenéry, ale netlačí paradoxně vůbec na výsledky, protože ty jsou u mládeže svým způsobem podružný. Je to i o tom, že samozřejmě je to věc hromady trenérů, který tady jsou, a myslím si, že se tady dobře daří nebo dělá práce s náborem, s mládeží. My máme relativně v dnešní době oproti jiným klubům poměrně velký počet hráčů. Tím pádem samozřejmě je to jednodušší s tím týmem pracovat a samozřejmě si užíváme i to, že v Plzni, když se podíváte na extraligovou tabulku seniorského týmu, tak je tam hodně odchovanců. A když projdete sestavy juniorů, dorostu a mladého dorostu, tak tam převažují hráči domácí plzeňský, že už jsme minuli dobu, kdy to musíme neustále strašně pracně a draze doplňovat. Toho si vážíme, ale uvidíme, musíme zaklepat, když by to vydrželo, ale nemáme nějak čumáky z toho nahoru. No.